Vážení rodiče, milé žákyně, milí žáci, dovolte mi, abych vás přivítal již na pořadí druhý den otevřených dveří, který v tomto roce pořádáme po našich oslavách 150 let založení Střední školy zemské a potravinářské v Klatově, které proběhly 7. až 9. října na naší škole. A ve všech prostorách bych vás chtěl pozvat na den otevřených dveří, který se koná 9. prosince od 12 do 16 hodin. Tento den, který navazuje na oslavy 150 let naší školy a který se vztahuje i k tomuto slavnému roku, bych vás chtěl pozvat do všech prostor naší Střední školy zemské a potravinářské v Klatově, kde uvidíte ukázky jednotlivých oborů naší školy. Dále si budete moct prohlédnout prostory zrekonstruovaného domova mládeže, školní jídelny, našeho centra odborného výcviku, školní zahradu si budete moct projít, budete moct navštívit naši budovu učebních oborů. Vážení rodiče, milé žákyně, milí žáci, těším se na vás 9. prosince ve 12 hodin v naší Střední škole zemské a potravinářské v Klatovech.